Vítejte u Expressu, vážení diváci. Právě za mnou vidíte, jak zde vznikají první základy Dvoreckého mostu, díky kterému se budete moct dostat expresně z Lihovaru až na Kublov. No ale protože most zatím nestojí, tak si budete muset vystačit s Metrobus Expressem. Zatím jste se sice po Praze nedostali expresně, ale brzy se možná po Praze nedostanete vůbec. Kvůli absenci turistů a sníženému výběru jízdného se plánuje omezení MHD. Několik na sobě nezávislých zdrojů nám potvrdilo, že je v plánu zdvojnásobit intervaly tramvají a prodloužit je i u autobusů. Dále se má zásadně zredukovat noční doprava, třeba na pouhé 4 noční tramvajové linky, a zdražit jízdné. Bohužel magistrát zatím netransparentně všechny detaily tají, a my jsme stále v nejistotě nad tím, jestli Praha bude mít i nadále funkční MHD. Nutno ovšem dodat, že omezení MHD se plánovalo už před koronavirem. I když ne v takové intenzitě. Německý dopravce Autokraft dokončil přeměnu čistě naftového, tedy špinavě naftového, autobusu na čistě elektrický. Pilotní projekt má ušetřit peníze za nákup nových elektrobusů a přitom přinést všechny výhody elektrického pohonu. Autobus má dojezd přes 250 km na jedno nabití. A abychom se úplně odstřihli od naší historie, ulice Prahy brázdí poslední desítky autobusů Irisbus Citybus a Irisbus Citelis. Jejich dny budou přibližně do roka u konce. Dopravní podnik Praha už vypravuje pouhých 9 standardních Citybusů, 11 kloubových, 4 standardní Citelisy a 1 kloubový. Pár méně často vypravovaných vozidel nalezneme ještě u dopravců Stenbus, Jaroslav Štěpánek, ČSAD Polkost, Arana nebo Baroneto. Tato vozidla, vyráběná v letech 2004 až 2007, jsou poslední památkou na první řadu nízkopodlažních autobusů v Praze. A vzhledem ke zpřísňujícím se standardům vozidel, které berou ohled zejména na jejich věk, se bude rychlost jejich vyřazování jen zvyšovat. A ještě před vyřazením Karos dopravní podnik zavedl retroautobus na lince 180. Jedná se o vozidlo Karosa B961 a bude nyní garantovaně vypravováno na jedno pořadí této linky. Poznáte ho podle toho, že v jízdním řádu není nízkopodlažní. Praha představila výtvarnou výzdobu 3 stanic metra D, nemocnice Krč, nádraží Krč a Nové Dvory. Stanice budou vyzdobeny geometrickými tvary a u stanice nemocnice Krč i námětem lidského života. Na hlavním nádraží opět po půl roce otevřela Fantova kavárna. Najdeme ji v historické části nádražní budovy u prvního nástupiště, kde poslední roky sídlil řetězec Café Coffee Day. Nová kavárna ale nese původní název – Fantova kavárna. Momentálně nejezdí vlaky mezi Masarykovým nádražím a Veleslavínem, a to až do 21.7. Od 4.7. probíhá výluka i v navazujících úsecích a bude zavedena náhradní autobusová doprava mezi Prahou a Kladnem. A další omezení jsou v souvislosti s modernizací Vršovic, ulinek S9, S49 a R49. Stále probíhají tramvajové výluky na Barandově a u vozovny Strašnice a v červenci též očekáváme tradiční výluku metra C. To byl poslední červnový expres. Nyní najíždíme na prázdninový provoz, což znamená méně expresů i méně úterních videí, takže si od nás můžete trošku odpočinout. Ale ještě než zavřete prohlížeč, tak prosím pogratulujte smyčce Dlabačov, která v dnešní den slaví narozeniny. Tak děkuji a teďka se můžete podívat na náš nový komunitní Discord, který jsme pro vás řídili, abyste s námi mohli lépe komunikovat. Dále zůstávají naše staré sociální sítě a hlavně naše videa. Takže Expressu zdar!